Dobrý den, vítám vás u dnešního videa Synology novinky pro rok 2022. Mé jméno je Stanislav Mazouch a pracuji pro společnost Synology jako Key Account Manager pro Českou a Slovenskou republiku. Dnes bychom vám rádi představili nejdůležitější změny v řešení Synology, které se objeví v uplynulém roce a také aktuální novinky a podělíme se s vámi o plány do nejbližší budoucnosti. Každé video bude zaměřené na vybrané téma a zazní zde nejdůležitější změny a novinky. Pokud vás některé z témat zaujme a chtěli byste se dozvědět více, můžete zhlédnout originální videa v anglickém jazyce s českými titulky. Videa v českém jazyce, jak již zaznělo, jsou výběr nejdůležitějších novinek. Užijte si dnešní video a pojďme na to. Poslední dva roky přinesly do našeho každodenního života mnoho změn. Jedním z problémů, se kterým se denně potýkáme, je náročná práce na dálku na různých platformách. To zvyšuje riziko některých hrozeb, jako jsou šifrovací viry, kybernetické útoky zvenčí i zevnitř firmy. Zaměstnanci používají další zařízení, která nejsou vždy řádně zabezpečena. Tím se zvyšuje riziko hackerských útoků a ztráty dat. Je obtížnější zajistit bezpečnost a monitorovat celé IT prostředí. Kromě práce na dálku jsou podle uživatelů dva hlavní problémy, se kterými se firmy v IT prostředí potýkají a to omezený rozpočet a nedostatečný plán ochrany dat. Synology je navrženo tak, aby tyto problémy řešilo. Podívejme se, co nás dnes čeká. Cloudové služby Synology c je sada cloudových služeb navržená tak, aby splňovala potřeby domácích uživatelů, profesionálů i firm v oblasti ukládání dat, zprávu hesel, sdílení souborů a zálohování. Dostupná řešení zahrnují bezpečná zpráva přihlašovacích údajů v sítu Password. Máte zde sítu Backup pro ochranu osobních a firmních údajů, sítu Transfer zabezpečení sdílení souborů, sítu Identity jednodušší zpráva Identity a sítu Storage efektivní zálohování a synchronizace souborů na serveru Synology NAS. Každá služba má různé plány přizpůsobení široké škále cílových skupin. Každý den se v cloudu a online službách pro přenos souborů sdílejí miliony souborů, takže výměna dat je ještě pohodlnější, ale nenutně bezpečnější. c Transfer poskytuje jednodušší, lepší a bezpečnější způsob výměny souborů pomocí komplexní šifrované služby odesílání a vyžádání v cloudu. C2 Transfer jde ještě o krok dále tím, že nabízí snadnou a rychlou zprávu uživatelů pro podniky, které budou potřebovat více účtů. Máte zde dva plány, profesionál a business. Profesionál pro individuální domácí uživatele, kteří chtějí bezpečně odesílat soubory za přijatelnou cenu. Business je pro podniky vyžadující intenzivní používání a administrativní kontrolu nad více uživateli. Riziko vyzrazení údajů existuje v každé fázi předávání c Transfer zajišťuje bezpečný přenos dat v každé fázi procesu. End-to-end -end, neboli koncové šifrování. Na straně zařízení se používá standardní šifrování AES 256 k zabezpečení souborů a omezení úniku dat v případě neoprávněného přístupu. Ověřování totožnosti uživatele. Toto je dosaženo zasláním jednorázového hesla OTP příjemci e-mailem nebo na telefon. Po obdržení hesla OTP musí příjemci při otevření sdíleného odkazu potvrdit svoji e-mailovou adresu nebo telefonní číslo. I když je sdílený odkaz kompromitován, je stále vyžadován přístup k e-mailovému účtu nebo telefonnímu číslu. Nahraný obsah lze chránit několika způsoby, které poskytují další vrstvy zabezpečení. Vodoznaky na obrázcích, Omezená platnost odkazu a limitovaný počet stažení. Zásady přenosu. Tato funkce se připravuje. Možnosti sdílení, jako jsou vodoznaky obrázků, vypršení platnosti sdílení a limit ke stažení, lze ve výchozím nastavení použít na všechny úlohy přenosu, čím se zajistí, že každý přenos bude v souladu s firmními zásadami. Knihovna souborů, která se také připravuje. Uživatelé mohou často sdílené soubory nahrávat do vyhrazeného a zabezpečeného cloudového prostoru přístupného přímo z rozhraní sítu Transfer. To zjednodušuje operaci častého sdílení a zabraňuje rozptilování dokumentů, které může vést ke sdílení z nesprávných dokumentů nebo nesprávných verzí dokumentů. Ztráta dat je závažným problémem pro jednotlivé uživatele i podniky všech velikostí. Ztráta souborů znamená nutnost přerušit provoz, aby bylo možné obnovit potřebné informace. Vzhledem k tomu, že novým stylem práce se stává práce na dálku, vzniká problém se zálohováním pro distribuované pracovníky. C2 Backup je cloudové řešení, které umožňuje zálohovat fyzická zařízení a data SAS přímo do služby Synology C2. Řešení problémy s pomalým zálohováním, kdy zálohování probíhá přes VPN do datového centra centrály, nebo když jsou potíže se zprávou všech zálohovacích úloh. Máme zde dva plány, a to individuální a business. Individuální je pro uživatele, kteří chtějí zálohovat zařízení se systémem Windows jednoduchým procesem nastavení. Business je pro distribuované organizace vyžadující centralizovaný plán ochrany pro zařízení se systémem Windows a služby Microsoft 365. Máte zde také výjmenované operační systémy a rád bych zmínil, že brzy přijde i podpora pro macOS a jsou zde podporované služby Microsoft 365, Microsoft Exchange Online, kde jsou poštovní schránky, e-mailové složky nebo e-mailové zprávy. Zálohovací úlohy lze spouštět ručně podle plánu nebo je lze nakonfigurovat tak, aby se spouštěly automaticky při výskytu předem definovaných událostí. Zálohovací úlohy lze nakonfigurovat tak, aby se spouštěly každou hodinu, den nebo týden za daný čas. Uživatelé mohou také zvolit možnost automatické denní zálohování, aby program c Backup automaticky vybral nejoptimálnější čas zálohování užitečné pro zamezení přerušení provozu. Pro spuštění procesu zálohování lze nastavit následující události uzamčení obrazovky, odlášení uživatele a spuštění zařízení. Existují různé metody obnovy, které vyhovují potřebám podniků. Obnova celého počítače obnoví operační systém všechny nainstalované aplikace a data. Uživatelé mohou obnovit jednotlivé soubory nebo složky pro zařízení se systémem Windows nebo obnovit poštovní schránky, e-mailové složky anebo nebo e-maily pro Microsoft 365. Nasazení více operačních systémů a aplikací v cloudu pro firmní uživatele je na vzestupu. To přináší koncovým uživatelům značné výhody v podobě vyšší produktivity, ale znamená to také prudký nároz zátěže pro IT správce. C2 Identity slouží jako cloudová adresářová služba, která umožňuje zprávu uživatelských účtů, zařízení a ověřování pro lokální službu a službu SAS a umožňuje IT správcům centrálně zprávovat více zdrojů infrastruktury. Máte zde dva plány, free a business. Free je pro malé podniky nebo společnosti využívající jiné služby sítů, které hledají základní řešení zprávy cloudových identit. Business je pro středně velké firmy nebo podniky zprávující stovky zaměstnanců nebo zařízení. IT správci mohou vytvářet a zprávovat uživatele napříč odděleními z centrální konzoly, zpravovat uživatelé pomocí služeb Synology c a přiřazovat přístupová práva k zařízení a dalším cloudovým aplikacím. K dispozici je samouslužný portál, který umožňuje zaměstnancům samostatně obnovit heslo, další e-mailovou adresu, telefonní číslo, adresu a další údaje. Na rozdíl od jiných řešení, která využívají pouze cloud, Pracuje c Identity s místními službami kompatibilními s LDAP prostřednictvím místního zařízení Synology NAS nebo kontejneru Docker. Pověření jsou synchronizována s každou místní instancí ze služby c Identity. Jednotné přihlášení ke cloudovým aplikacím c Identity umožňuje uživatelům bezproblémové připojení k dalším cloudovým službám, integrací služeb jednotného přihlášení SSO nebo přihlašování pomocí hesla Microsoft 365 nebo Google Workspace. Kromě podpory jednotného přihlašování SSO umožňuje hlubší integraci s oběma těmito službami konfigurovat uživatelské účty. Služba c Identity dokáže automaticky vytvářet nebo odstraňovat účty v obou službách, což zjednodušuje procesy nasazování a zprávy zaměstnanců. Zpráva zařízení zprávci IT mohou zprávat zařízení se systémem Windows, MacOS z jedné konzole, což zjednodušuje rozsáhlou zprávu a vynucuje bezpečnější zásady pro zařízení. Hromadné nasazení a zpráva tisíců pracovních zařízení v rámci hromadného nasazení je možná nasazením agenta C2 Identity na zařízení se systémem Windows a macOS. OS. Ověřování uživatelů oprávnění na všech podnikových zařízeních v systémech Windows a macOS OS lze zpravovat na dálku rozšířená zpráva zařízení, zprávci mohou provádět vlastní skripty v rámci celého nasazení, včetně zakázání úložní zařízení USB, konfigurace automatického zamykání a konfigurace nastavení brány Firewall. V případě ztráty zařízení mohou zdálně zakázat, uzamknout nebo odstranit jeho data. Všechna hesla a uživatelské jména jsou v klidovém stavu šifrována a nikdy nejsou přenášená přímo na server. C2 Identity komunikuje s klientem pomocí protokolu SRP, který ověřuje hesla bez znalosti. Ten zajišťuje ověřování bez nutnosti odesílat skutečná hesla po síti generováním samostatného bezpečnostního šifrovacího klíče. Díky tomu jsou uživatelé služby Synology C2 Identity méně zranitelní vůči útokům. Přibližně 61% případů narušení bezpečnosti dat v roce 2020 bylo způsobeno únikem pověření. Nedávné studie však ukázaly, že většina uživatelů používá stejné heslo pro více účtů. Aplikace C2 Password poskytuje pohodlný a zároveň bezpečný způsob zprávy hesel, sdílení souborů a dalších citlivých informací, čím se uživatelům zjednodušuje práci s internetem aniž by opětovala bezpečnost. Máte zde dva plány Free a Plus. Free je pro ty, kteří chtějí bezplatný a snadno použivatelný nástroj pro zprávu SL a plus je pro individuální nebo domácí uživatele, kteří mohou potřebovat pokročilé metody zabezpečení. Ve službě c Password mohou být bezpečně uložena všechna pověření a kritické údaje, jako jsou adresy, bankovní informace, údaje z pasů a další citlivé informace. Neomezená synchronizace napříč zařízeními po přihlášení do Synology služby C2 password na všech zařízeních mohou mít uživatelé vždy k dispozici nejnovější verze každé položky. Služba C2 password je dostupná v podporovaných prohlížečích prostřednictvím webového portálu nebo prostřednictvím webových rozšíření pro prohlížeče Chrome a Edge. Aplikace pro iOS a Android jsou v současné době ve vývoji. C2 Password umožňuje uživatelům nahrávat a sdílet soubory bezpečným způsobem. Můžete zde nastavit datum vypršení platnosti odkazu, kdy odkaz může zůstat platný až 7 dní. Máte zde omezení na jedno stažení, které zabraňuje stahování souboru více než jednou a můžete zde vkládat také vodoznaky, čím zvyšujete zabezpečení a personalizaci tím, že uživatelům umožníte přidávat vlastní vodoznaky. Šifrování dat Hesla Položky a uložené soubory jsou chráněny šifrováním AES 256 Šifrování a dešifrování se provádí na úrovni zařízení, což znamená, že všechna data opouštějící zařízení jsou plně chráněna. Stílený trezor, který brzy přijde, uživatelé mohou pozvat ostatní ke sdílení přístupu ke složce v rámci hlavního trezoru. Jakmile je položka přidána do sdíleného trezoru, mohou k ní přistupovat a upravovat i všichni jeho členové. Synology Hybrid Share je hybridní cloudové řešení, které umožňuje používat cloudové úložiště na vyžádání ve spojení se zařízeními na pracovišti. Hybrid share také zjednodušuje sdílení souborů mezi pracovišti a spolupráci na více pracovištích tím, že umožňuje uživatelům připojit se ke stejně sdílené složce a zároveň minimalizuje šířku pásma potřebnou pro synchronizaci. Místní mezipaměť na serveru Synology NAS udržuje vysoký výkon přenosu. Plans Funkce hybridního sdílení doplňuje plán C2 Storage Advance, na rozdíl od jiných podobných služeb zde nejsou žádná obzení šířky pásma ani skryté poplatky. Místní mezepaměť Pokud je nakonfigurována místní mezepaměť, často používaná data se dočasně ukládají do místní mezepaměti, což umožňuje přístup rychlostí LAN. Vylepšení této technologie bylo provedeno na několika úrovních. Inteligentnější algoritmus Hybrid Share nyní automaticky ukládá soubory do mezipaměti na základě času posledního přístupu, čímž uvolňuje místo v zařízení. Ruční připínání. Uživatelé mohou trvale připnout soubory nebo složky do místní mezipaměti, aby k nim měli přístup kdykoliv je potřeba bez ohledu na frekvenci. Fáze přípravy, která brzy přijde. Při připojování služky HybridShare na nové zařízení Synology nás systém HybridShare předem načte nejčastěji používané soubory na místní disk, aby byl zajištěn bezproblémový přístup k souborům i při prvním přístupu. Webový portál Synology c poskytuje centralizovaný řídící panel pro sledování stavu služby Synology c Storage pro Hyperbackup a HybridShare. Obnovený řídící panel poskytuje lepší přehled o množství úložného prostoru využívaného jednotlivými službami. Uživatelé mohou také přímo z webového portálu vytvářet, upravovat a odstraňovat složky Hybrid Share. Okamžitě rozšířitelné úložiště Místní úložiště lze okamžitě rozšířit na cloudové úložiště pomocí cenových plánů na vyžádání, které jsou přizpůsobeny potřebám každého uživatele. Podpora protokolu Hototop 3, která přijde již brzy. Bude implementován protokol Hototop P3, který urychlí přenos mezi cloudovými službami Synology c a zařízeními Synology. Globální zamykání souborů, které brzy přijde. Soubory upravené jedním uživatelem jsou uzamčeny, což zabraňuje konfliktům souborů, což je užitečné zejména při spolupráci s více míst. Děkujeme vám za pozornost a jsme velmi rádi, že jste si pustili naše video a zajímáte se o novinky Synology pro rok 2022. Pokud byste chtěli prohloubit informace ohledně novinek, můžeme doporučit originální videa v angličtině, kde jsou přidány české titulky. Dalším zdrojem informací může být náš YouTube kanál, Facebook nebo LinkedIn, kde pravidelně informujeme o funkcích, modelech a budoucích webinářích. Děkuji za pozornost. Za Synology Team se loučí Stanislav Mazouch. Přeji hezký den a naschledanou.